premiumbeat.com. Tak, na zdar, na zdar. Rozhasen se konečně už pro Red Dead 2. Všemi možnými způsoby jsem to rozchodil, něco jsem si tady odehrál. A zkoušíme samozřejmě beta verzi češtiny. Tak, tohle vynecháme. A... Počkat. Příběh. Nová hra. Takže jdeme na to. Rozjedeme to úplně od znova. Online režim samozřejmě nebude funkční kvůli češtině. Takže až se na něj dostaneme, tak to bude zřejmě bez češtiny. Chce nás to pustit do toho online režimu, tam to uvádí, myslím, že i realizace net, že kvůli tomu překladu to nepřístupný online režim. Tady nemám titul. Tam, že escapem to asi zruší.
Abigail says he's dying, Dutch. We'll have to stop someplace. Okay. Arthur's out looking. I sent him up ahead. If we don't stop soon, we'll all be dying. This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did. There. Arthur! Any luck? I found a place where we can get some shelter. Let Davy rest while he... You know. An old mining town. Abandoned. It ain't far. Come on. Come on! Yeah! To zapojit webku. A to asi ne. Budu to kurvit. To je blbý světlo a za chvíli mi se bude svítit slunce, což bude úplně na hovno. Takže to je zase na kapitoly, no, tak to by se mohl zjít asi po kapitolách. Rovnou. Miss Gaskell, get that fire lit quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have. Mr. Pearson? See what we've got in terms of food. Davy's dead. There was nothing more you could have done. What are we gonna do? We need supplies. Well, first of all, you're gonna stay here, and you were gonna get yourself warm. Now, I sent John and Micah scouting out ahead. Arthur and I, we're gonna ride out, see if we can find one of them. This? Just for a short bit. I don't see what other choice we have. Listen. Listen to me, all of you, for a moment. Now, we've had a bad couple of days. Jako já, když chodím do práce. Davy. Jenny. Sean, Mac, they may be okay. We don't know. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground in their stead, I'd do it gladly. But we are gonna ride out and we are gonna find some food. Everybody, we're safe now. There ain't nobody following us through a storm like this one. By the time they get here, well, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days. Now, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Come on, Arthur. All right. We've got some work to do. We ain't run into them yet, so they both must have headed down the hill. Sure. Hey, I ain't had time to ask. What really went down back there on that boat? We missed you. That's what happened. Come on. No, to jsi nám toho řekl teda. You need horses? Oh yeah. Hey, Mr. Smith, get yourself indoors. You need to rest that hand. I'll live. Get indoors, son. Bye. OK. Takže vyrážíme. All right. Let's head out. Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch. We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail. This goddamn weather. Been 2 days or more like this now. Oh, it has to blow over soon.
Tak se do toho pustíme do příběhu Red Dead. Ty vole, takovýhle květen tady, no. Tady ani prosinec nemáme takovej, ne, to ještě květen. Levý kontrol. To zpomalení koně. Takže schválně, jestli to funguje? Funguje. Tell me you at least got the money before it all went to hell on that boat. We did. It's stashed with the rest of the money in town. We'll be safe for now. But we sure can't go back there to collect it anytime soon. Hey, I think I see something up the path. Gentlemen, found anything? I think so. Found a little homestead down that way. Okay. Anyone home? Sure. Place is blazing with light and noise. Sounded like a party. Let's go see. Follow me. How's Davey doing? He didn't make it. Nor did little Jenny. That's too bad. Davey was a real fighter. Both of them calendar boys is, or was. Yeah. And Mac, Sean? We don't know. Quite a business. I'm glad you're all right, Micah. Always. Ask him if he's seen John. Hey, have you seen John, Micah? Things always turn out right for that boy. I hope Mac and Sean are still out there somewhere too. Move up, Arthur. I'll cover the rear. Passing you. Go on. Hey! That's it. No, ne daleko a pořád jedem. Okay, let's keep it down now, gentlemen. It's just up ahead. Snuff and stash those lanterns, boys.
Best you two lie low on this. Okay. Let's head down there. Ten dolním rohou, jo, už to jim. Protože zbývající zdraví, když někdo to určuje rychlost jeho obnovování. No. Ta rychlost obnovování teda není bůj, co. Jít k uvazišti. No jasně, tam je party, ty vole, tak to jsme dorazili dobře. Sleduj dače. Someone's having fun in there. You two, get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty looking degenerates. Micah, hide behind that wagon. Arthur, you take that old shed on the left and stay low, both of them. Střešek na levo. Předpokládám, že to bude tohle. Tak, go. Hello? Shut up, Billy. Excuse me. Hello? Oh, well. Hello, friend. What you want? I am very sorry to disturb you. My friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Viděl jsem to dobře, že jako mluví o přátelích, ty vole, tak jde tam sám. A říkne nám, ať se schováme a nakonec nás prozradí. Mám nějakou jinou zbraň, nemám, teď mám jenom tuhle. Now, friend, I ain't asking for much. Please, I am kind of desperate. Hey, I don't believe it. Come here, partner. Come here. It's goddamn Dutch friend. Hamle. A váš kulku do huby. Ty vole, proč to takhle střílit? Tak, to je ono. Jo, on je tady. Kdo? Předmět podřením R během prohledávání domů, OK. Tak co tady máme? Klasické ovesné placky. Tohle by se mohlo dát odevřít, ne? Zakladavý se časem vyčerpá a nyní je prázdný, což na tebe bude působit negativně.
Podrž Bčko. Tak. Vydám teda, ok, teď jsem veselejší. Place is dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here. Maybe. Jo, ono, napakuj se. Proskve v konzervě. Co je tady? Jsme sušený, výborně, co jsem měl. Konzervě. Kolik toho unesu? Kužice v konzervě, to je pro kouby nevyhnutnost. Takže to zavřeme. OK, jak řekneš, že já se ještě tady rozhlédnu trošku. Sole neuvězí, ty pičo, budu vystřelený jak raketa z toho. No. A ženy lék. I... Lepší než nic. Tak, ještě něco tady najdeme. Mě zajímalo, co je v tom sudu. Zlaté kapesní hodinky. Přesně, proto jsem sem přišel. Výběrové cigára. No, dobrá. Vypadá to, že snad mám asi všechno prozkoumat. Svatba Jakea sedí září 96. OK, no. Dobrá, no nic, já se ještě kouknu tady, jestli jsem náhodou něco nenechal. Ne, to je jenom odevřít. Jo, Dutch má něco na srdci. Micah, Arthur, keep looking for stuff. Arthur, go see if there's anything in that barn. Micah, you search the cabin, see what we missed. Sure. Bude hned fight? Tak pojď, pojď! Tady máš. Co se tady děje? Masíruju typka tady. Můžeš se dívat. Za 50 doláčů. Ještě ne. Where's Como, Driscoll? With the others. At an old mining camp southwest of here. Near the lake. Hmm. Bastards doing. Why are you up here? We're fixing to rob some train. Gonna blow the tracks. I don't know more than that, I swear. Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. Oh. No co s ním? Please. I když mi stejně odsud vypadnem, nechám ho. Get the hell out of here. Go.
Počkat, kůň, tady. Jdem za ním. Pomalu, hochu, pomalu. Buď to s koněm dosaženo, budou jen jedna. Tohle puta se svým koněm zvyšuje jeho důvěru k tobě a zlepšuje jeho vlastnosti, OK. Víš, že si ho nechám. Tak počkat, co mám uvázat koně nebo prověžit hluk? Ty pek to zapálí, ty vole. No, aspoň se ožijeme trošku. No to si uklidnil teda, si vole. What's your name, miss? Miss. Adler. Adler. Sadie Adler. Mrs. I... He was my husband. No dobrá, takže baráku jsme našli toho víc, než jsme čekali. No, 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 v klidu, mladej. That's the last thing we need right now, Dutch. Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food. And this poor soul, Mrs. Adler, Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now. No, prozatím. Animals. I need some rest. I haven't slept in 3 days. You're over here. Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here. Thank you, Miss Grimshaw. Mr. Bell, you're with the fellas over there. What? Well, how come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies? Get yourself to bed. Pozice pro automatické uložení již obsahuje automatické ukládání psa západu. Sad ano. OK, v podstatě jde o to samé, nic víc. Nic míň. He ain't been seen in days.
Weather ain't let up. He's strong. And he's smart. Strong, at least. Hello, Arthur. Abigail. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to... I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? We're pretty worried about him. I know. The situation were reversed. He looked for me. Thank you. This way. Last I know, John was headed up the river. Shit, Sam. He kept riding north. Přesně to, co teď potřebuju, že kot je ohledoval. Driscoll's boys. Well, seems somebody left recently. And that way. Sure, well, come on then. There's some tracks leading to the river. Mám to prozkoumávat, já asi ne, teď už to zkoumal on. Kam jdeš? Kvůli ten kůň se splašil. Vydrž klesá, no jasně. Takže z první osoby, jo, to můžeme mít. To je slušný. Ty vole. Podal stěny, jo, to vidím. Davy got shot. Mac and John both shot too. Sean, we don't even know. I'm surprised we escaped at all. By the time you boys showed up from the other side of town, we were only just holding on. Bad business, all right. Whoa! Damn snow's coming in hot again. We'll lose these tracks if we don't move fast. No, koukám, ale že je dost ukecená tahle hra. Takže nemusím já. No, tyhle bouři.
chůňu, že na sračky, hele. A, už jsem slyšel. Jsem to slyšel, tady asi není co zkoumat, a je. Vydrž, vydrž, kámo. To je všechno, to není dobrý. Už žve, týpek. Rokovníci. Takže tap. OK, jdu na to. Pouze jednu zbraň. OK, náklad, co tam máme? Nic. OK, ale slušně místa máme. Takže kde mám tu brokádu? Ty vole, se potřebuji vyzbrojit. Ty vole, ale jsem odprasknul, typka. To by, jestli by mu odletěl klobouk, kdyby mu trefil do palice. Jo, je tam, typek. Proč tam mám pořád ten ukazatel? Až prázdný základ vidí, že rychlost tvého pohybu bude omezen. Ukáž, co ten můj baťoch. Sušenka. Tak, to je ono. To je ono, dej to sem. Základ vydržení prázdný. Tam v Žímcov. That's quite a scratch you got there. Never thought I'd say this, but it's good to see you, Arthur Morgan. To bych řekl, kamaráde, jinak bys to zažval.
don't feel too good neither. I'm freezing. Don't die just yet, cowboy. Come on, compadre. Well, we can't go back the way we came. Let's try this way. Ain't you a sorry sight? Can't argue with you there. See? I told Dutch you weren't the right man for this. I'm sure you did. You all right? I think so. Come on. Hopefully this will lead us out. Uh-huh. Look up there. You head for the horses. I'll keep John's friends off until you're clear. Je typka na palivalky. Tak, pojďte, hoši. Let's get you on that horse. Proberem tu vaši návštěvu. Jeden. Torius do pičení, jak to si žiada tvoju pozornost. Páne, nazdár. Doráč, ale musel jsem střílet, velký tady. Kaž, nedá se s ním něco vzít? Ne. Který to je můj kůň, tenhle nebo ten vedle? Tenhle vedle. Že spadneš z útesu, ty vole. No je ono. Mám řídit a střílet ještě? Tady máš. Jole, já jsem ho strazil koněm, děláš si prdel. Hej, začíná se mi to líbit, no. Zahození? Proč bych ji zahazoval, kurva? Are lucky right now. Should ride in the water for a bit. Try to lose a scent. Don't want to leave a trail right back to camp. You know, we're gonna need to come up with a better story for that scar. So, freezing, bleeding, starving. And eating the death ain't good enough for you. Here, let's cross to the left. Push hard and get back. See those buildings up ahead, John? Jest pomalu, chus pomalu. Nearly there. Come on! Someone help John down off this horse. Can we get some help here? Ale kdo se ho všichni? Come on, help him down. You're alive! You're alive! Here we go. There we go. Ay, careful, idiotas! It's his leg! Come on, let's get you warm. Thank you, thank you both. Come on, idiota. New low, even by your standards.
Thank you, Arthur. Thank you. You got any other lost maidens need saving? Not today. Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that civilization? I know. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss. Let's get warm. Thank you, Mr. Mogge. Tak, že by další kapitola. Achievement na Demčen. We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. Mise splněná. Jedna. Vystoupili pro následovat vzpomínkou, John se nevrátil své průzkumné cesty Artura. Vyjíždí ven do sněhu, aby ho našli, ok, no to jsme teďkom dali. Ječko, ok. Takže, co tady máme? We have been shot at before, Jose. I don't feel that this is honestly anything new. I hope not. We had a bit of bad. Dnes jsme na útěku, teda ještě víc než obvykle. Jejich pracička Blackwateru. Tak ten dopadla katastrofálně. Dcerku Jenny zabili zatímco syna a Maka buď zatkli nebo taky zabili, to nikdo neví jistě. Tak Dač střelil nějakou holku, nejsem si úplně jistý, jestli omylem nebo úmyslně. Vypadá to, že ten kšet byl na nás rafič. Dali jsme se do hor a sledují. Co v neskutečném zmatku, všechny prachy a většina věcí zůstala tam. OK. Teďko to už máme. Že nemám tuhle. Tady se to ani nedá číst, to je pa. Máme dál. Nic. To je jenom mapa. Přesně tenhle nový deník, ten minulý schožil v tom požáru. No a měsíc, již ani nevím, kdy to bylo, během posledních měsíců jsem to nenaspal ani nenakreslil. Ale chybilo mi to víc, než jsem čekal teď. Byl konečně poblíž obchovat, tak jsem za zpátky toho. Že si tu maluje deník. V tom požáru a všech těch záležitostech na severu jsme strávili pár měsíců v divočině, potom jsme z severního pohoří Grizzlies. Grizzlies, OK, tak co dál? Nic dál. Je tady přeci jenom něco. Během naší zimy jsme trčeli většinou na západním úpatí hor, jídlo nebylo těžké najít a život byl fajn. Dač měl záluzk na nějaký pozemky, co jsme chtěli koupit, ale neodpovídali jeho požadavkům, anebo se zalek toho, že nás sledují strážci zákona a někdo ví, co jsme zač, tak půdu nekoupili a dál se to uláme v horách, když jsme brali pár nových lidí. OK, dál. Jenny, sladký malý děvče, co jsme osamocený potkali u cesty. A Mitche asi, nebo psance, na kterého Dač narazil v nějakým baru. Dač vypadá, že ho Mitch celkem uchvátil. Je to uhádaný, horkohlavý a sebevědomý člověk. Já ho se si tak jistý nejsme. No uvidíme, nakonec jsme se vyštrachali z divočiny a teď jsme zalezlý kousek od Blackwater, i když já někdy zůstávám ve městě a scháním kšefty. Co dál? Možná jsem na něco kápnul, máme hromadu peněz a jeli jsme sem tak pomalou a unavnou trasou, že nás sem na jihovýchod nemohl nikdo sledovat ani
pohádnout, kam máme namířeno. Přemýšleli jsme o Kalifornii, ale pak nás Dutch a Hossa vzali sem do Blackwateru. Protože takhle to je. To je jenom mapa. O ty debilci to byli. Naposled Blackwater zjevně dost vyrostl, říkali, že nemám čekat víc než obchodní, co? Víc než obchodní stanici. Ale rostlo to tu tak rychle, že vypadá spíš jako malé město, je to tu plný korupce, ale nepochybně se tu točí spousta prachu. V takové době ve stanu je fajn se občas vyspat v posteli a žít trochu civilizovanější život, ale být takhle blízko města se mi, kdo ví, jak nezamlouvá. Táboři mi většinou za městem schovaní, přímo ve tmě pod svícem. No, i když tohle asi nebudu číst. Dík B. Takže s dvěma si mám promluvit, ukažte, který jste to. Se napochyluji. A. Moment. Oni tady nejsou. Jasně, oni jsou venku někde. Někde tady. Teď utíkej. No, tady bude. Ty svým společníky si promluvíš podržením, čím se na... zaměříš a budeš moct používat možnosti interakce, OK? We're okay. We have a do zvuky počátku. And a rabbit. For what? 10, 12 people? When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. We were stranded at sea for 50 days. And you unfortunately survived. When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in. Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive. We always have. If needs be, we can eat you. You're the fattest. I sent Lenny and Bill hunting, and they found nothing. Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found enough of this. We'll go find something. Come on, Arthur. Oh, the silhouette. Hold on. Here. You're gonna need something to eat out there. Assorted, salted, awful. Starving would be preferable. Come on, let's go. You can't go hunting. Look at your hand. I can't stay here listening to you two. Look, if there's game in those hills, I'll find it. And you can kill it. You need to rest, Charles. You think this is rest? Come along. Tak málo, ty vole, že bychom lukem lovili. Ty vole, já mám tady brokádu. Kvér. You take this. I can't use a budu lovit lukem. Oh, you're joking. Use a gun. Přesně. We'll scare off every animal for miles around. Aha. You're never too old to learn, I imagine. Come on, this way. 22 šípů. Směs následovných dropů, nebo co to dá. Jsou ty blízkosti společně s ním rovná až rychlost ty jízdy. It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now. I sure hope I can. Never really got the hang of it. You'll be fine. So, you reckon we're gonna find something to kill that ain't no Driscoll? Huh. There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. No, rozhodně tady něco bude, ty vlky jsme tam nechali, že jo, mohli jsme je sežrat. Obej vlky nežerou. Stuck in the storm, bringing John back in. You've had a lot put on you. I wish I could have done more. I didn't mean it like that, just
lot to think back on. I still don't really know what happened on that boat. Me neither. Ani v tom zápisníku toho moc nebylo. No, budeme mít 11 hodin, takže plán bude asi následující, že Red Dead budu hrát asi do 12. Pak si dám krátkou pauzu a zhruba do 5, pak asi dám DVDčko zase. A to bude celý dnešní plán, protože pak budu chrápat a noční. Myslím, že to je dobře. Dávkou sitko. Ten dát na povedomí, že Discordom sa šíri nový malware, ktorý dokážu detekovať len 2 sensitivitých antivírusových programov. Nestavujte nič, čo vám niekto pošle, že urobil hru. OK, husitko, díky za info. No, poslední dobou toho je hodne, inak jak sa máš, husitko? Macičak naletel. Á, kurva, inak nedávno. Zastavím to nedávno. Měl zase Psych problémy se svým účtem na Steamu. Nějaký čurák mu štípnul účet. Nevím, jak se mu to povedlo. A pak i Discord a ještě dokonce nám vypisoval, jo. Přes Steam. Jako pak se mu ho povedlo. V spolupráci s podporou Steamu ho získat zpátky ten účet. Ale stejně myslím, že tam říkal, že něco tam není. No. Jak tam mělo být. Tak. Pěkný sračky, no. No, to nevím, jestli něco stahoval, asi možná jo, ale... Ale úplně mu vzal účet, že jo, byl problém docela. Vytvořil nějakou, jakoby, kopii nebo klon toho účtu, takže on se v podstatě přihlásil na ten účet, ale byl to úplně jiný. A ty hry, co tam měl, tak si je mohli jakoby jenom vypůjčit. Takže asi takhle. O, pozor, kámo. Deer been here. Time. Recently. Not that it stopped. How can you tell? How can you not? Let's walk it from here. Wooden bishki. You're gonna need the bow. Don't leave it on your horse. A gun will scare everything around. Na GitHub je momentálně zdroják na malware, protože zabere všetky loginy. Ty piče, tak to je docela masakra, no. Pěkný hesla. Přístup ke svém koni, a co teď si mám jako vzít? Kat. Ale co? Světlo. Luk. Aha, tak to nebyl můj koň. Jo, mám 22. Tak, já se ukrčím. Jdeme lovit. Jo, tady máš šel. Díky orlímu zraku může zvýraznit stopy zvířat další. Aha. Na kolečkem, OK, tady. Píčo, to je jaký ty vole koubojka s asasinem dohromady. Já mám naštěstí na to VM, na testování takýchto VM programů. No, i když já zase v podstatě, když si to takhle vezme, tak já stavuju jenom to, co se aktuálně s někým domluvím, jo? Že někomu něco posílám, jinak ne, ale víceméně jsem v jiných skupinách tam, kde můžou posílat něco, takže... Čo, to je čím dál častější tohleto. No, počkej. A? Teď nevím, jestli můžu normálně. Aha.
To vidím. Já bych se potřeboval schovat. Co nejblíž se k němu dostat. Schovat, což by tu nemá. Jsem si asi celkem jistý, že na jedno... There they are. Quick, get that bow out, Arthur. Aim for their head or neck. Na hlavu nebo na krk. Clean kill. You can pull back quite hard. You'll feel when it's too much. Good shot. Okay. Akorát nevím, jestli ho nevzala voda. Ne, je tady. Haha, ne. To je. Týpy mám. Co je? Proč ho nemůžu jako vzít? Jeden někde, jo, tam ještě další. A tamhle jsou. Tohle asi nedám, ty. Jo, teď by se mohlo. Ne. Musím do vody. To. Mě neměl vidět. No a nevidím, a tím. Tak, ne, takhle by to nešlo. You sure your hands okay? It'll be fine once I get it on my shoulder. Ah, then you love kupoč. Výručka aktualizovaná, laň srsta, nebo co tam je, podřevěna na podrobnosti, tak se podíváme na to rovnou. Aspoň zkontrolujeme ten český překlad, celkový postup 25%, zabito 2. Aha, laně bylo, co se lze narazit v řadě různých prostředí napříč celým Spojenými státy. Běžně se pohybují v lesích, u Hanoveru. Co to je? Lemojný a západní Elizabeth. Jako bíložravci se žijí především trávou, ořechy, blablabla. Důležité je při jejich lovu udržovat dostatečnou vzdálenost. Poněvadž se velmi plaché, nevýhodnější je proto použít zbraně na dlouhou vzdálenost, jako je puška nebo luk s jedovatými šípy. Jasně, a pak to budeme žrát. Většinu zlaní lze použít při výrobě jejich maso ze úplnosti. Okay. Ne. Kamení ryby, gengy. Tady to je. Informace o všech zvířatech, na které můžeš během svého dobrodružství narazit. Aha, takže přečíst si něco můžu o nich jenom, když je kulovím. Výzvy, to mám ještě zamčeno, jo. To mám zamčeno. Háčky, pojď sem mochu, kde jsi? Budu utíkat. Za koně, když může kon za mnou, kde jsi? A už jde. Tátoš. Naklad koně, počkej, Jarko. Tady asi ne, takhle. Chuba tam. Tak, to je ono. Setkej se s Charlesem, no a kde jsi Charlesi, robovali jeho? Tady.
Já mám neštěstí na to vím. Aha. Nice work, Arthur. Should be enough meat here to keep us Je Last of Part, ne, nehrál jsem tu jedničku, ale teďkom jsem viděl, že tam Naughty Dog tam dávalo omluvu za špatný stav té hry. A to už jsem se poučil v minulosti, že vždycky, když jsem koupil nějakou novinku, takhle to dopadlo, takže já si počkám, až to bude v pořádku a potom si to rozhodně zahraju, koupím, jo, ale jako od Naughty Dog jsem nečekal, že to takhle dopadne a že to budou mít do špatného stavu. Ale rozhodně na to záluzk mám, jo, vypadá to dobře. Hodně dobře. We give the camp cook 5 minutes to grab the essentials and go, and he doesn't even bring a crumb of food. Good that we caught more than one. A lot of mouths to feed. And that girl from the ranch now too. Lucas Ranche. Sure she'll be eating much. She has a wild look in her eye. You would too. She lost her husband, her home, everything she had. So what do we do with her? Once we get out of here and we're back on our feet, we'll see. She might have family somewhere. So it was O'Driscoll's you ran into there? Yeah. Last thing we was expecting. What is it with the O'Driscoll's? You ain't dealt with them? I suppose. Hell, we ain't run into them much the last 6 months. I guess because they've been over this way. Nah. I've heard a lot of talk about them. Well, we've been scrapping over scores with them for years. Big gang. Nasty sons of bitches. Their leader, Combe, and Dutch go way back. The Jordan says nine. A proper blood feud. So I heard. Watch out. Bear up ahead. Úplně nízké, no, viděl jsem, on to Danielu z toho hrál a taky to měl úplně na nejší. Jo, stejně jako na PSG, no. Já už mám tu capture kartu a vlastně streamuju přes druhý komp, takže v podstatě OBS do toho vůbec nezasahuje. No, každopádně ještě to mají zatím ve špatném stavu, takže to řešit nebudu. To mi hodně připomíná tohleto Dunklight 2, když to vydali. Tak taky tam nefungovalo skoro nic na tom, jo. Měl jsem to stěžení na 1080 pixelů a ještě jsem to, myslím, že na střední detaily jsem to musel mít. Nešlo to ani na ty nejvyšší. Windows 10. No, já už jsem mimo těchto věcí, no. Mě už v podstatě OBS žere výkon druhého počítače, ne toho herního. Ale uvidím, asi to koupím někdy příští týden a uvidím, no. Zkusil bych to rozjet, když tak bych měl dvě série, Red Dead plus tamto. Bude na deal, no, takže to budu dávat asi po kapitolách, plus mezi tím ještě DBD. I'm done with it. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep. I still wonder that most nights. I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch. Linio gangu, deserter. Dutch is different. Oh yes, Dutch is certainly different. He treats me fair. Most of you do. And for a fellow with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case. Well, we need you now. More than ever. Good. How long have you been with these boys? Why ain't you run off? Me? Oh, 20 years, something like that. Since I was a boy. 20 years? Yeah. Lots of let. John, too. Tell me a few other things, him and Hosea.
saved me. Saved most of us. That's why we need to stick by him through this. He always sees us right. No, no to něco asi bude. Proč se mi ta cesta zpátky dá delší než tam? It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the Count. Same with Bill and Brown Jack. Odemkl si stavení se na zadních, chceli tato pojít, protože kontrola stiskni. Ukáž? Je to by shift, takže kontrol. No tak, a jasně, jde to. Já to tady odpálím. Aha, aby věděli, že jsem přijel. Jo, přinesli jsme jídlo. Uvaž koně, OK. Ale potěšilo má z části to, že port alebo konečně na mém PS5 gamepadě využijem aj haptic. Feedback je to super pocit. Já moc na ty gamepady nejsem, takže tohle nedokážu ocenit. Počkej, měl bych ho uvázat, ne? To už je jako uvázaný. Jo, já ho musím nejdřív sundat. Tam ho mám položit rovnou na oheň. Co, teď mačka Merko? Tak, teď. What a surprise. Find a camp rat loitering around in the kitchen. Is that any way to greet an old friend? I feel like we haven't spoken for days. I do my utmost to avoid you. Ah, he loves me, really. It's his simply showing affection. No, it isn't. Now shoot, get lost. Well, see you gents later. See, you got on just fine. Charles is a wonder. Tohle mi připomíná, jak se mi v práci vždycky takhle podebáváme. Jesus, what is that? Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yes. Seems to have done a treat on you. You go rest that hand, Charles. I'll be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together. Do I get to skin you? You're always one with the jokes, aren't you? Come on. This really isn't a job for a man with a burnt hand. I'll see you both later. You skinned that one, did you? Dumped on the floor there. Ty vole, mám pomoc? No jo, tak pomůžu, proč ne? Třeba tam bude nějaká zkušenost. Piče, jak ho rozbalil, jak koberec. Not too bad, Mr. Morgan. Yeah. They always said you were a butcher. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town. If you're looking to make a legitimate bit of money, of course. Right now, I'm just looking to get off this mountain alive. Well, if you catch anything else, you bring it to me. Sure. Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years. Yeah, well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew. Folk need it. Jo. Hned mám hlad, ty vole, furt mluví o žrádle. Mistr lovec, staženo laní, jedna, počkej ze tři. Tu druhou jsem taky stahoval, ne? OK, tam ty příručky nebudu pojď zkoukat pak. A já teďka jdu sem za dalším úkolem, my si splněme na dozvyky počátku. Staří přátelé. Days on the lam, you lot have all turned yellow. Apart from you, of course. Shut up, Micah. I ain't never seen so many long faces. I guess folks miss them. That fell. But when I fall, I don't want no fuss. When you fall, there'll be a party.
Ale jako hospodu si tady udělali z toho. I don't feel like being laughed at by the likes of you two. Stop it! Now! You fools punching each other when Como Driscoll's needing punching hard. You want to sit around waiting for him to come find us? All of you, we got work to do. Come on. You sure about this, Dutch? Yes. Both been through a lot recently. We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Como Driscoll. Let's go. Mm-hmm. I know you hate him, Dutch. He's here for us. I doubt that. No, you're just doubting me. I would never doubt you, Dutch. You always said revenge is a luxury we can't afford. This is the right call, Arthur. Take this. And this is about more than revenge for business long ago. Takže jdeme na Driscollovy chlapy. Detonators here. Aha. Always had good information. Come on. And you think now is the right time to hit a train? Now you. Ty krásek, jdeme utočit na vlak. Piss and rabbit shit. I'm getting too old for that life. Mr. Matthews, Mr. Smith, Mr. Pearson, would you please look after the place? There are O'Driscolls about. Yeah! Southwest, right, Arthur? Yeah. He said follow the main trail southwest. They're camped near some lake. Okay. Let's go find these bastards before they find... Cut. Lasso. Nemám mi daleko hled. Jde nalézt kruh výběru zbraně v sekci vrhací zbraně, OK. Výstroj v kruhu výběru předmětu. Tohle je lampa. Ty píčo, tady bude věcí, to bude brutál tohleto. Bude brutální. OK, tohle vypadá jako formace bojová. Ale na co to laso? And them. They must be this way. You good, Dutch? Of course. Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the right move. No. You know I got your back. Nic jiného mi taky nezbývá, asi. No, ale mluvilo se tam o jaru a já zatím nic nepozdoruju. Bude sníh. No a co? All right, gentlemen. This is it. Are we goddamn ready? Ready, Dutch. Good. Now, Mr. Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp. Mr. Bell, you two take up a hidden position just outside the camp. Mr. Summers, Mr. Escuela, you two hold position here. Let's go.
Tak, ten nám říkal příjmením a já netuším, jestli mám jít za ním asi, jo. Jo. Jo, oni jsou jinak rozdělený. To je dost daleko ještě ten tábor. Jeden typek, druhej. Pátej. Peste je tady už žebřík. No. Kdybych bylo tolik co nás. Asi nevím. A jenom to. Who's he talking to? He don't seem very happy. No. Jak mu dal facáky, tyhle. They leaving? Seem to be. Should we go get them? No. Cone can wait. Best to get some of them out of there. No, to zní dobře. And much less fun to rob him and his score if he never finds out about it. All right. Let's go pay our old friends a visit. Tak, teď se bude střílet, ale já nevím, luk u sebe nemám, takže snad. Bale se ho. Střílili do zeď. Tak, já si prohlednu zbraně teda, tady mám luk. Tak, co tady máme? Na tohle by se mi asi hodila broková brokáda, ale na dálku zase bude lepší tohleto do píči. Až kolik mám náboj do broky? 26. Beru tohle. Tady máme co? Ano už. Ano, to asi nepotřebuju. Tady mám na obou pozicích. To je jako sedlo. OK, nic. Beru kvér. Jo, pušku, ok, jasně, chápu. Ale kde je? Mi dal pušku, já vůbec netuším, kde je, ty vole, jo, tady. Ten jsi to jako byl. Wasn't sure you agreed with me. Arthur, have you completely lost faith in me? Our needs right now are supplies, equipment, and a way out of here. Everything else, including Combe, can wait. Okay. There's enough of those bastards down there to deal with as it is. Now come on. Okay, jak říkáš, šéfe. Mohli bys jít trochu rychlejc. On ještě zpomaluje. Tady by mohlo mít dost zásob. Takže, co jsem aspoň viděl, tak jich tam je 6. A my jsme asi 4, ty dva myslím, že tam zůstali u koní.
Ale máme převahu v podobě překvapení, co znamená, že bychom to měli dát v pohodě. Maybe I should take the lead on this. They're gonna be gunning for you. They ain't got me yet. No, but the way our luck's been running. Hush. Let's just get down there first. Down through these trees, quick. Tak to jsem zvědavý, jak se tahle akce vyvrbí teda. Tam pozadí týpek říkal něco, bacha. Jo, takže já se můžu přímo tady jako vybavit, tady nemám nic, jo. Ten čumel na mě. So, what are we doing, Dutch? I can take this if you want. Just make the call. You want to take the lead? Go. Tak. Make the call, Arthur. Okay. I'll go first. Ty pičo. Kde jste? Já je nevidím vůbec, kde jsou. A, tamhle je. Pěkně. Hetka. Vystávej. Co je? Proč ho nemůžu trefit, ty vole? Jo, oni jsou tady. To, to odkud po mě střílí ještě? Nikoho nevidím. Tam nikdo není. Tam střílí, kurva. Jo, tady. To je ono. Já musím koukat, kam oni střílí. Tamhle. A tohle si vezmu Colt. Hetka. Nice. Hotovo. Vybaveno. Berte, co můžete, jdu na to. Odevření hadí olej, náboje do opakovačky, stříbrná. Tak. Teď další, musíme tady vyloutit. Thank you.
Ale na dvoj do opakovačky. A čo ty lék pro koně? Těch stromů? Od jakých stromů, kde je? Ten se tam dobře kreje. Je jich moc? To mě ani neříkej. To zvládneme. Munice mám dost. To se neboj. Jedna hetka. Druhá. Třetí. Hoho, bič. Tuto střílí, tamhle. Tak to nebyla nejlepší rána. Kam utíkáš, zmrde? Tak, dáme si pro kožist. Pěkně, tady jsme si je naskládali. Šibený prsten s emblemem, no jistě. To bude prodávat, bude prachu. Žvíkací tabák. Další žvíkací tabák. Peter. Je tady už není nic, ne, tu jsem je všechny voraboval, a ještě tohle. Žvíkací tabák, dvakrát dokonce, no nic, já jdu ještě vyrabovat tady tyhle typky. Vydrž kámo, ještě vydrž, 75 do úrovně 3. Potřebuji tady ještě vybrat typky. Tak pro koně, co se hodí. Budu vlevo, vydrž, vydrž. Prohledám jen, co si poberu tady. Já nám bude do pakovačky. Čtyřikrát, standardní. Ten neměl nic. Revolverové, takže 105 do revolveru, 188 do opakovačky, ty bičo, ty to je úlovek jako prase. Takže budova nalevo, ty jsi stál tady, takže nalevo, to smysl asi tuhle to ne. Tady jako mám skup. Ne, to je. Tuhle to myslel. Tady máme. Poutníček, pojď sem. Až to ty vole. Krása, se bude vyhulovat. Ohoho. Kabelinka. A ah, jasně, dynamit. This looks good. What do you think, Bill? Well, looks fine. Smells good. Come on. Did we get everything? Think so, boss. Found this on one of them. Thank you. This is perfect. Oh yeah. Bude nějaký plán, loupeže? This is something about the train they was gonna run. A Mr. Leviticus Cornwall. Mount back up. Let's keep moving.
Tak, snad jsem obral všechny, akorát ty, co byli dál v lese, ne. Což je škoda, teď nevím, jestli mě počkej, asi ne. Tak nic, jdeme za nimi. Že my se chystáme na, na jeho vlak. Ale parádně mají tu grafiku udělanou, zmáknutý. Až teda na to spouštění, jo, to já to musím prostě hodit přes mobilní data operátora. Jinak se nehnu, prostě tu hru nespustím dokonce ani ten jejich launcher. Lasem, jo. Pičo, kudy mám? Vylez tam. Tak pojď hochu. To za chvíli uvidíš, kámo. Otem. Otem. Se mám vrátit nebo ne? Jsi jistý? Tak pojď ještě jednou, hochu. A ty vole. To je piči tohleto. A co ho mám teďkom jako? Pojď se svázat. Vrat. Jo. Tě prošacuju, kámo. Když už jsem se za tebou musel hát, hochu. Pojď. No, to si nemyslím, dneska si to požadujeme cíle na radaru s názorem na žlutou čárou, okej. Okay. Jdeme na toho. No, ale jdu asi k lidu. Tudy mám? Jo, tudy mám. Já myslel, že to lase bude. Ale ne, CZ, čauko.
Máš plán někdy hrát Redem na serveru? Určitě ano, ale teďko potřebuji hrát celý ten příběh, protože tam mám beta verzi češtiny, kterou testujeme, a když je tam ta čeština, tak nefunguje online režim. Respektive nás tam nepustí, takže asi nejdřív budu muset příběh, ale v budoucnosti určitě ano. Už se na to ptal Satori, takže rozhodně asi budem válčit v koupu. Vole, ty, jak daleko ten tábor. Tak já tomu trošku vydám, už to ani nejde. Jak se ti tam leží, Drisko, ale? Počkat, co to tam bylo? To není zvíře. Jsem zvědavý, bo jsou tady i medvědi, tak jsem zvědavý, ty vole, jak budou ty medvědy sundávat. Bude asi brokáda nejlepší na tom. Risko, ale teď něco zažiješ. Haha. Tak to, co jsem provedl. To jsem nezeskočil z toho koně, ale vypadl jsem. Tak. Ty vole, darebák jeden, z čeho tady budu tahat sebou. Co je ono do sněhu? No právě jo, jsem normálně vypadl jsem z něho. No, když jsem to zkoušel poprvé, tak jsem s tím koněm normálně najel na nějaký sraz. A spadnul jsem i s koněm, chudáku, skoro jsem ho zabil. An O'Driscoll in my camp. I ain't an O'Driscoll, mister. I hate that. Aha. Oh, whatever you say, son. Well done, Arthur. Takže on si myslí, že to je O'Driscoll, ale asi ne. Oh, there's time enough for that. Now, I gotta figure out if we can hit that train. Okay. Přepadnul ten vlak. No, každopádně, přepadávačku vlaku si asi necháme do další epizody. Jo, i čas vyhovuje, takže já si dám po tomhletom krátkou pauzičku, jasně další epizod, ne, pardon, později, to není další to. Kapitola, nebo jo? It's been a bad few weeks, but Dutch being Dutch, he is busy making plans, and Dutch being Dutch, those plans involve robbery and dreams. Exakru. Leviticus Cornwall. My name is Last Rites. Now I see you're introducing him to your other passion. I'll mind you to show me some respect, Mr. Morgan. Mind away, Reverend. You're still here then? I owe you. And you'll pay me. But for the moment, just Reverend. Aha. Jo no. To mě na to nabejtil právě, že Satori. Ale jsem nepočítal s tím, že když tu češtinu do toho dám, že ten online režim nebude vůbec přístupný. Tak nějak jsem čekal, že to bude jak v GTAčku 5, že prostě online režim bude anglicky, no bohužel. Tam je ty pruhy, ty vole. Zdá se, že to OBSko nemá moc rád o některé cutscény. Railway men. Bill, now you ride ahead and set the charge at the water tower just before the tunnel. Ain't a problem. Why are we doing this? Weather's breaking, we could leave. I thought we was lying low. Yeah. Come on. What do you want from me, Jose? I just don't want any more folks. Ty vole, tady je to plný akce, hned se vyráží. We're living, look at me. We're living, even you.
but we need money. Ale už tady máme jaro. You fancy heading back there? No. Listen, Dutch, I ain't trying to undermine you. I just want to stick to the plan, which was to lie low, then head back out west. Now, suddenly we're about to rob a train. What choice have we got? Leviticus Cornwall. Mm-hmm. Dutch is... Who is Leviticus Cornwall? He's a big railway magnate, sugar dealer, oil man. Well, how good for him. Sounds like he has more than enough to share. Dutch! Gentlemen, it is time to make something! Tak, vypadá to, že vyhledáváme průsery. Your horse is ready. We have a train to rob. Vlaková loupež. Pecka, na to se docela těším. OK, takže tuhle tu akci si rozhodně necháme do další epizody. Nevím, co to tam zase ty pruhy v tom obejsku, kurva, co to má být. Každopádně asi dám teď chvíli pauzičku, abych se najedl, napiju, udělám si kafe a vrhneme se na DBD. Takže díky moc všem, co jste tady zůstali a prožíváte se mnou Red Dead.